We're live. Oh, really? So Yeah. in my screen says that it's still setting up my meeting, but we are live already. Oh, that's cool. It's showing live on my screen. It's saying live on Facebook. That's great. I love it. This is really easy way to get live. As opposed to do it with a phone. This is much easier. So welcome, Andrew. It's great to have you here in Access Consciousness Czech Republic. How was your holidays? Good. Yeah, did you have a great time? Takže vítám mezi námi doktora Andrew Gardellou, na kterého se tolik z vás už těší. A jako první otázku, kterou jsem mu položila, bylo, jaké byly jeho prázdniny, jaké byly jeho Vánoce? So your Christmas was nice. Yeah, as nice as the holidays can be. Tak krásné, jak Vánoce mohou jenom být. Okay, cool. So the topic for today is how to find space in the middle of intensity. Takže dnešní téma, které jsme vybrali, je jak najít prostor uprostřed intensity. And I don't know what's your experience, but I see you as somebody who really has his shit together and who can stay calm when things get intense. Would you say it's your experience as well? Moje zkušenost s Andrew, nebo způsob, jak já ho vidím, je, že má věci pohromadě a že je schopný zůstat v klidu, i když jsou věci intenzivní. Yeah, I think so. I think part of it is just from experience in a way of when I used to freak out, and then you freak out, and then like a day later, you realize none of it was really mattering. None of it mattered anyways. Takže já si myslím, že to teď tak je a částečně je to i díky tomu, že si vzpomínám, že dřív, když jsem se rozčilovala, když jsem byl z věcí vedle, tak jsem si uvědomil o den později, že vlastně nic z toho nebylo důležitého. So I realized that the freaking out and getting upset about things or like really investing so much energy in it was just a waste. Takže jsem si uvědomil, že rozčilovat se o věcech anebo do nich investovat spoustu energie anebo z nich být vedle je prostě ztráta energie. Okay, so for many of us it's not as simple. What kind of tools would you use in those kind of situations? Well, I think part of it is you can just ask to be more space. Like one of the tools we talk about and like with the Access Consciousness tools is to just make something infinite. Takže jeden z prvních prostředků, na který jsem se ptala, které prostředky, a jeden z prvních prostředků, který Andrew zmiňuje, je, můžeš prostě požádat o to být větším prostorem. So for that you have to like just make it infinite. Make yourself infinite, or make whatever. The problem. Yeah, the problem, the situation, the issue. Make it bigger than the universe. Takže co můžete udělat, je vzít tu událost, tu situaci, to, co zakoušíte jako problém, a udělat to nekonečným. And if it just goes away, then it's not something that's actually real or true. It's just an invention. A když to zmizne, tak to není něco, co je opravdové a skutečné, je to jenom vlastně vynález. So, it's those artificial intensities that we just invent and we try and make real and significant. To jsou vlastně ty umělé intenzity, které se snažíme vynalézt, které vynalezneme a snažíme se dělat je důležitými a zabýváme se jimi. So that we have something to do. Well, yeah. Gotta have something to do, right? Abychom měli co dělat. Prostě musíme mít co dělat. And I think it's like when you can always be space no matter what's going on around you or what's occurring. A vlastně pokaždé vždycky můžeš být prostor. Nezáleží na tom, co se děje kolem tebe, vždycky můžeš být prostorem. And it's something that I realized, and then it's like, even when things are really intense for me, I just start using the tools. Like I make something infinite. I start saying all of life comes to me with ease and joy and glory a bunch. Takže když se něco stane, co se zdá intenzivní, tak prostě udělám to
udělám to prostorem, začnu si opakovat mantru access consciousness, všechno v životě ke mně přichází s radostí, lehkostí a slávou. I think it's kind of something that I also noticed that just changed, like the more I got my bars on and the more classes I kind of just went to. Like you just notice, like when you don't have points of views about things, like exactly. Takže pro mě se to změnilo, čím déle jsem dostával bars a čím víc access consciousness tréninku jsem navštívil, tím víc prostoru jsem byl a tím méně úhlu pohledu jsem měl. It's always our points of views. It's never anytime you're having a difficulty with anything, it's because you have a point of view. Pokaždé, když máte s něčím problém, tak je to vždycky váš úhel pohledu. So some people experience like you can find yourself in the middle of situation that you find intense, and it's not the situation. It's our points of view about it, right? Well, I mean, things can be intense, but it doesn't have to, you know, if you go run a mile as fast as you can, that can be intense. But it doesn't have to mean anything or... Exactly. Takže když máte pocit, že se nacházíte uprostřed intenzivní situace, kterou zakoušíte jako intenzivní, ptala jsem se, jestli to může být ta situace, nebo jestli jsou to naše úhly pohledu o té situaci. A Andrew říká, když uběhneš 10 000 mil, když uběhneš, já nevím, kolik říkal mil, tak se můžeš cítit intenzivně, ale nejsou tam žádné úhly pohledu. So that's intensity with your body. Yeah. Takže to by byla intenzita s naším tělem. I remember you sharing some great examples of when you had intensity in your own body and still staying space. Já si vzpomínám, že Andrew sdílel úžasné příklady toho, kdy měl sám intenzitu ve vlastním těle a byl schopný zůstat s tím prostorem. Would you say that you stayed space or? Maybe. Some of the times, you know. Zůstal s prostorem, nebo bylo to tebe zůstal s prostorem? Možná. You know, like part of it is, I think, when you're in the intensity, it's like when things are really intense for you, it's like you're making them significant. It's really difficult in a way to kind of to be space and to stay present with it. But that's also what I realized is if you can actually just be present and start asking to be more space and expanding out, then things get a lot easier. Takže když je pro tebe něco hodně intenzivního a ty to uděláš důležité a vlastně se zaměříš na to, tak je pro tebe složité být prostorem a najít v tom ten prostor. Když požádáš o to být v té situaci prostorem a zůstaneš přítomný, tak to je mnohem snazší změnit. So, and be present. Yeah. So not to go into any kind of... Well, not to avoid it. Takže být přítomný znamená nesnažit se to nevidět, nesnažit se tomu vyhnout. So like face it and ask questions about it. Yeah, and I think Dane just did an interesting, truly living as interesting point of view call yesterday. A včera dělal Dane, nevím, kolik z vás bylo, na webinář být opravdu zajímavým úhlem pohledu. I think it's either in Czech or it's coming in Czech. Buď to už bylo vysíláno česky, anebo to bude snad přeloženo do češtiny. But one of the things he was talking about when you're doing, like, it's not like if you're actually being interesting point of view, you're not looking to avoid whatever point of view you have. Když jste zajímavým úhlem pohledu, tak se nesnažíte bránit anebo vyhnout jakémukoliv úhlu pohledu, který máte. But oftentimes, like, we have this point of view, or we have something we're thinking, but then we want to hide it from ourselves or pretend that we're not thinking it, as if that changes it. Někdy si něco myslíme a snažíme se dělat, že si to nemyslíme, nebo se to snažíme skrýt před námi. So that can create intensity. Yeah. Takže you're intensely avoiding it. Takže to může vytvořit intenzitu. Ano, když se něčemu intenzivně vyhýbáte.
and so it's like, but if you actually were like willing to be present with it or asked to expand it out or, you know, interesting point of view it, then you can start to have more space show up. And you know, it's kind of like did you ever see those pictures where they have like a little animal that casts like a huge shadow and you're scared of the shadow, but then you like actually look at it, so it's like that. Takže když se tomu nesnažíte vyhnout, když to uděláte nekonečným, když zůstanete přítomní, tak v tom nebývá až takový problém. Viděli jste někdy takové ty obrázky, kde je úplně malé zvíře a za ním je obrovský stín a vy se bojíte toho stínu a vůbec nevidíte, že to, čeho se bojíte, není vůbec ničím zastrašující. So that's our points of views are like making it so big and so significant. Yeah. All the while the situation is not intense. Doesn't have to be. And it's like you have this point of view that it's this big thing, but then if you actually are present with it and look at what it is it really? Takže máte pohodu, že je to obrovská věc, že je to něco, s čím nemůžete pohnout, a když se na to opravdu podíváte, tak zjistíte, že to možná vůbec není až tolik strašné. There you go. So any examples? Nějaký příklad? Like from dealing with some give us something. Yes, give you something. I know. I'm like, I have no brain though. I think one of like the recent thing, I've done it other times too, but I just hit buttons on my phone and I have to put it away. I was like, I know, you know, it's like change doesn't occur from like intense need. It occurs from peace and relaxation. Změna se neděje, protože to intenzivně potřebujete, ale z prostoru relaxace a z prostoru uvolnění. So it's like that's the same thing with like question and everything. Like when you're actually being space, when you're being in question, there's an opening to possibilities. But when you're making something significant, you're not actually allowing any space or any possibilities to show up for you. Takže to též platí, když pokládáte otázky, když jste přítomní, když jste relaxovaní, tak je ta otázka opravdová, když děláte něco důležitým a snažíte se to změnit, tak ta otázka nemá tolik šanci na to něco vytvořit. So I think one of the last times I was flying home from Australia for just at the end of the year from facilitators training. Takže nedávno jsem letěl z Austrálie domů na konci tréninku pro certifikované facilitátory. And I put in for an upgrade, but I wasn't getting it. A požádal jsem o upgrade, ale nedostal jsem ho na ten let. So, you know, it's a 14-hour flight home. A to je 14-hodinový let domů. So, you know, and I could have tried to get upset about it or like think about it or worried or like. A mohl jsem se naštvat, nebo jsem mohl okolo toho mít obavy, anebo jsem se tím mohl jakkoliv zabývat. But instead I was just like, okay, what else is possible? What would it take to get upgraded? Pock and potted it and like let it alone and like went and distracted myself with something. Ale co jsem udělal, bylo, že jsem si řekl, OK, co jiného je možné, jaký je způsob, abych ten upgrade získal, pak jsem to znehodnotil, přetvořil, použil jsem čistici prohlášení a prostě jsem se začal zabývat něčím úplně jiným. And I got upgraded last minute. A na poslední moment jsem dostal ten upgrade. So at the airport. No, I was on the plane in my economy seat and they came in and got me. Wow. Až když jsem seděl v letadle, na poslední moment jsem dostal ten upgrade a já říkám, takže na letišti se o tom dozvěděl, že ne, že já už jsem seděl na sedadle prostě v té druhé třídě a oni mě přesunuli
dopředu. But I think part of the thing is, you know, when we have these, like the intensity of things and being spaces, like we want to think about the intensity and keep thinking about it and obsessing about it. Když máme nějakou intenzitu, tak o tom chceme neustále přemýšlet a jsme okolo toho obsesivní a zabýváme se tím neustále, logicky. But that doesn't really change anything. It doesn't create any difference. You just making it more intense. Yeah. Když se tím zabývá naše mysl, tak se nic neřeší, nic se nemění a jenom se vlastně zvětšuje ta intenzita. Zpevňuje se to. So you were space and everything changed with this upgrade. Yeah, I mean, the funny thing is when you actually get to an interesting point of view about the things usually just go the way you'd like them to go in the first place. Exactly. Zajímavá věc je, že když jste zajímavým úhlem pohledu, tak věci se většinou změní tak, jak chcete, aby se změnily. But when you're fighting to try and get what you want and getting upset about it, they usually don't go the way you'd like them to go. Když bojujete a chcete věci změnit tlakem, tak aby byly tak, jak je chcete vy, tak se většinou nestanou tak, jak je chcete. So I've learned more of like, okay, when I relax and like I just actually be interesting point of view and be space, things tend to work out greater than I can imagine. Okay, well. Zkušenosti jsem se naučil, že když jsem zajímavým úhlem pohledu a jsem relaxovaný, takže věci prostě zapadnou do sebe tak, jak chci, anebo ještě mnohem lépe, než si dokážu představit. Okay, so is it also capacity of your body, Andrew? What was that? Is it also capacity of your body to support you in that? Or are all the bodies like this? You can always ask, one of the things I read in the reference material is you can always ask your body to be space. Mm-hmm. Já jsem se zeptala, jestli to je taky talent nebo kapacita Andrewova těla a on říká, v referenčních materiálech jsem četl, že můžeme vždycky požádat naše tělo, aby bylo prostorem. And you can ask for, you know, all the molecules of your body to be space. A všechny molekuly svého těla můžete požádat, aby byly prostorem. You know, but I also think it's like you, the being, need to ask to be as much space as you can. Exactly. Ale taky si myslím, že my, co by bytost, musíme požádat o to, abychom byli co nejvíce prostorem můžeme být. And I think part of it is, you know, from using the tools and realizing when, okay, there's this real intense thing in my body, and then all of a sudden I just ask to be space and keep expanding out, and it changes and it gets better. And then I'm like, okay, and then I do it again and I expand out more. And it just kind of gets lighter and lighter and lighter, and then all of a sudden it's just gone. Takže tím, že používám ty prostředky a vlastně ze zkušenosti a tím, že v nejrůznějších situacích jsem se ptal, aby to expandovalo a prostě jsem to opakovaně používal, moje zkušenost je taková, že se to prostě rozpustí a je to pryč. So that's really cool. Is there anything else that you can say to make it even more accessible for other people and other bodies, or is it not something that we can talk about? Is it something that has to be? I think it's something you just I think you just have to choose it. Okay, play with it. So that means when the intense situation comes, you just have to remember. Mm-hmm. Like with everything. Ptala jsem se, jestli je něco jiného, co by mohlo říct ohledně toho, jak to udělat více přístupné pro nás všechny ostatní na Facebook Live. A Andrew říká, že to je něco, co opravdu si musíš vybrat a něco, co v té situaci, v momentě, kdy se stane, je třeba si vzpomenout a tím být. So is the energy, space and consciousness that you are choosing to be. Yeah, and I mean, it's like you act like, you know, the funny thing is you see people that do it, but I mean, the amount of times I've been using the tool and I just keep using the tool and like I use it more, you know, it's like it could take some time and practice, you know, but I kept using it and kept working it rather than giving up. Co je jiné na mě, co jsem viděl na sobě, je, že jsem se nenechal
že jsem se nenechal zastavit tím, že se mi to několikrát třeba nepovedlo, nebo to nebylo tak úspěšné, jak bych chtěl, že věci nezmizely hned. Já jsem prostě ty prostředky opravdu opakovaně používal a teď mám tuhle lehkost a ten prostor, který mám. Cool. I was hoping you will tell us about the thing with your, but you already said it on the intro in Prague with the garage door. I always love the story. Oh yeah. Někdy Andrew mluví o historkách, kde změnil intenzitu s tělem, ale so for these people will have to join your classes, I guess. That's something that you will maybe I totally forgot about that story. It comes and goes out of my head. I don't always remember it. Já jsem zmiňovala historku, o které Andrew mluvil, já jsem o ní slyšela mluvit už víckrát, co se stalo, když byl kdysi doma na návštěvě. A on říká, že o tom že to není něco, na co si vzpomene pokaždé. A mluvil o tom vlastně v Praze na SC klásu posledně, když u nás bylo, když byl v Praze. So what are we having coming up in Prague? We have giant. We have your giant. It's already getting huge. The SC class. Sorry, but it's awesome. It's the biggest for me so far that I have hosted there. Your SC class, and it's still growing. Like with Christmas, we had some sign-ups. Yeah. Yeah. I don't know what to say. I'm still baffled by it. I think it's great. Well, ask how does it get even better? How does it get even better? Takže co máme je 27. až 29. března další SC class s doktorem Gardellou v Praze, s Andrew, a ten už je obrovský. Tam už je strašná spousta registrací. Říkala jsem právě, že to je největší klas, který jsem v Česku hostovala a že jich letos, nebo který jsem doteď v Česku hostovala, tak jak se teď už vytváří, a že jich letos nebylo málo a žádný z nich nebyl malý. And then it's too exciting for me to even talk about, because I will be facilitating 3-day body class together with you. So it's kind of, it's scary and exciting. That's the same conversation like we had in Rome before the Right Voice for You class. Yeah. Like, is it scary or is it exciting? Další věc, kterou máme, je 3denní body class, který budeme facilitovat spolu 29. až 31. března. Což pro mě je zase záležitost, která je stejně tak vzrušující, jak by se to řeklo, jako že bych z ní mohla mít, že bych se mohla obávat. So that's that. There was one. Can I give you? We have more than 60 people following us at the moment. Just to. Hi everyone. It looks like we are just talking together. Takže je vás online přes 60. Děkujeme, Andrew, všetky zdraví. I have Dutch. I have a question for you. Okay. That came with email. I don't know whether you want to talk to that. Is confusement also kind of intensity? Past 2 days I perceive confusion. I think that it's confusion as intensity as well. Can confusion be intense, and how to deal with that? Confusion is just ask what additional information do you require. Confusion is always due to information or an unwillingness to have the information, but okay, cool, yeah. So přišla nám otázka přes e-mail, jestli je zmatení, jestli zmatení může být taky druh intenzity, a jak se zachovat tady v téhle situaci, co dělat v téhle situaci. A Andrew říká, že jakékoliv zmatení, když jsme zmatení, to znamená, že nám chybí doplňující informace, takže ptejte si, jakou doplňující informaci tady můžu mít. A je to buď, že nám ta doplňující informace chybí, nebo že ji nechceme vidět. So either we are missing the additional information, or we are... Just ask what additional information do I require here. Takže můžete se ptát, jaká doplňující informace
jakou doplňující informaci tady potřebuju. Or what else am I aware of here that I'm not acknowledging? A nebo čeho jiného jsem si tady vědomá, co jsem zatím neuznala. Because that can be confusing too. Points of view that are coming at us and we are not really cognitively aware of them. Mm-hmm. But you're still aware of them, you're just not acknowledging that you're aware not of them. acknowledging them, yeah. Mm-hmm. Takže to můžou být také úhly pohledu, které jsou na nás namířeny a kterých my jsme si vědomi, ale neuznáváme, že tam jsou. Cool, so that's helpful. Takže tohle je taky ještě doplňující. What other additional informations can we we have this really cool thing coming up with the body with the whole body team in the whole January. Yeah. So they're doing it's called Body Month, like Body Month, but the videos are only in English, so that's. Yeah, but there are some people who understand English. Yeah. And yeah, some that might be interested in seeing the energy. Yep. And it's free to sign up, so. Takže v lednu máme videa máme challenge vlastně z 3D body facilitátory ohledně těl a is it challenge? No, it's not called challenge. What is it called? It's just like 30 days of tools that we're giving out, one tool each day for bodies with videos. 30 dní prostředků z těly a každý den nové video s novým facilitátorem 3denního body class, s dalším facilitátorem 3denního body class, který představují jeden prostředek z těly. Ty videa jsou zatím v angličtině a jsou zdarma a můžete se prostě zaregistrovat, pokud chcete třeba jenom ochutnat energii všech těch rozdílných facilitátorů jenom ze zvědavosti, anebo pokud umíte anglicky, tak to samozřejmě má smysl se registrovat. Hey, this is great. We have to do this more often. Já říkám Andrewovi, že tohle je skvělé, že to musíme dělat častěji. Yeah, can we have you more often in Access Consciousness Czech Republic? Maybe. I don't mind it. I like going live, but I just don't know what my schedule is going to be like. Now I'm a little free, but in a couple weeks, it's a different story. Takže já jsem opravdu vděčná za to, že Andrew teďka mohl, protože říká, že většinou bývá úplně plný kalendář. Teďka tím, že byly vlastně svátky, tak si na nás udělal čas. Na jednu stranu má Facebook live rád a na druhou stranu nemá vždycky čas. So it's really great that you were able to make it this time. Yes, thank you for having me. Yeah, anytime. And when we have something new, then I will bug you again. Yeah. And really looking forward to have you in Prague again. I'm looking forward to being in Prague again. Takže říkám, že se těšíme na to. Prague is awesome. Že se těšíme na to mít Andrewa znova v Praze. On říkal, že se velice těší na Prahu, že se mu Praha moc líbila. Okay, great. Thanks a lot. The recordings will be in the group, so everybody can watch it later as well. Thank you. Yeah. Bye, everyone. Bye. Nashledanou.